Děkuji za pozvání. Pokusím se to zvládnout, budu mluvit rychle. Ten první záběr to není Photoshop, to je exibiční utkání Federer versus Nadal na Malorce v roce 2006, protože jeden byl v tu dobu dobrý na trávě a druhý na antuce, tak si to spolu rozdali, vyhrál ten, co byl dobrý na té antuce a dneska je dobrý na všem. Já se zabývám tím, že mě zajímají setkání různých nepravděpodobných věcí. Tohle vám doporučuji dát si do YouTube, jmenuje se to Railway Market Thailand, uvidíte naprosto neuvěřitelnou věc. Až někdy uslyšíte, že máme v Česku málo veřejného prostoru, tak si vzpomeňte na tohleto video nebo na tenhle ten záběr. Ten vlak jede s rychlostí 15 km hodině a ty stánky opravdu se schovávají před ním, prostě úplně o 2 metry před ním. Tak to je prolínání nějakých věcí dohromady. Já jsem se k architektuře dostal takhle, když mi bylo 6, tak mi rodiče koupili tuhle knížku, nevím proč rovnou druhý díl, ale ten první jsem nikdy neviděl a objevil jsem tam tenhle ten obrázek a u toho obrázku jsem vydržel asi rok. Mě úplně fascinoval. A sestra tvrdila, že to je proto, že jsem líbil ten buldozer. Já jsem to pak vysvětloval, že se mi líbilo, že to jde takhle zleva doprava, že vlastně máme tady nějakou krásnou přírodu, ovšem potom to někdo musí vymyslet, někdo to musí zrealizovat a na konci máte ten krásný satelit, ve kterém se dá bydlet. Tak. Architekturou se zabývám dlouho, tohle jsou naše první kritické diskuze se sestrou nad vybranýma realizacema. V tomhle věku už jsem byl dost zkušený, už jsem toho měl za sebou hodně, jsem navštívenýho. Tenhle plakát mi visel doma od vynikajícího architekta Michala Brixe. Myslím, že tam pár lehkých obvodových plášťů najdete a nějakým způsobem formoval můj vkus, který se měnil. Nejdřív jsem si myslel, že tohle je nejlepší dům na světě, pak se mi zdá lepší tenhle, pak tenhle, pak tenhle. Těžko říct, ale myslím, že stojí za to se nad některými takovými věcmi přemýšlet. Já jsem ze Zlína, Zlín je město, kde si všichni možná myslí, že je nějakým způsobem ovlivněný červenou cihlou, protože je v něm asi 3000 těch baťovských domků, ale v zásadě to město je především ovlivněný Tomášem Baťou, géniem, který vlastně do jisté míry tu podobu města určil a nápadem, který si přivezl z Ameriky, železobetonový skelet 20x20 stop, což znamená 6x10x6x10. A ten skelet se dá vyplnit jakýmkoliv způsobem. Ve většině případů byl vyplňovaný opravdu cihlama a sklem. Myslím, že to setkání nového a starého takhle muselo být v tu dobu naprosto fantastický. Tohle správní budova číslo 21, dneska sídlo kraje. Tady vlastně vidíte v praxi ten skelet vyplněný cihlama a oknama. Mimochodem na podobě oken se podílel konzultant firmy Josef Gočár. Ve 32. roce Tomáš Baťa se rozhodl odstartovat v mlze a narazil do komínu a takhle to s ním dopadlo. A o rok později genius František Lídie Gahura, architekt, pro Tomáše Baťu navrhl památník, to je tato stavba, kterou já považuji za jednu z nejzajímavějších a nejdůležitějších staveb historie architektury. Ona vypadala takhle. A myslím si, že František Lídie Gahura si jako jeden z prvních uvědomil, že ten železobetonový skelet, vzhledem tomu, že je nosný, tak se dá opravdu všechno ostatní být nosný nemusí. A využil takovýhle zasklený mlžný plášť, který by určitě dneska nesplnil žádnou normu. A tahle stavba se má nějakým způsobem rekonstruovat, jsem zvědavý, jakým způsobem se to podaří, ale myslím, že to je jako mimořádně důležitá věc. A snaha architekta byla skrz tuto stavbu ukázat vlastnosti zadavatele, klienta, to znamená jeho otce, zakladatele města, a měla vyjadřovat velkorysost, otevřenost, jasnost, vážnost, serióznost, přístupnost. A myslím si, že se to nějakým způsobem doopravdy podařilo. Já vlastně miluju to, že ten památník je naprosto nepatetický, tohle byl jeho jediný exponát. To je to letadlo vlastně v podstatě, nebo ten samý model, ve kterém došlo k té katastrofě. Odskočím úplně někam jinam. Viděli jsme před chvíli několik staveb Franka Gehryho, kterýmu spousta firm na světě vděčí za práci. Tak já bych chtěl ukázat začátky Franka Gehryho. Toto je dům, který zdědil po svých buď rodičích nebo prarodičích na přelomu 70. a 80. let na okraji Los Angeles v Santa Monice.
a rozhodl se ten dům zvnějšku opláštit lehkým obvodovým pláštěm, složeným z různých levných odpadních materiálů, ať už je to vlnitej plech, drátosklo, pletivo nebo cokoliv dalšího. Takže vidíte v pozadí ten původní dům, jo, vrátím to tam zpátky, si tady vidíte to okno toho domu, že jo, tak za chvilku potom tam zahlídnete taky ještě na dalších obrázcích. Takhle si ten dům oplácal kolem dokola, zvětšil jeho podlažní plochu o podstatnou část, tady to uvidíte v takové krásné axonometrii. A, takže tohle ano, to je to okno. A bývalý vnějšek domu se stal vnitřkem a myslím si, že vlastně tato strategie ho do dneška neopustila a je úplně jedno, jestli dělá tohle to, je to úplně stejný přístup, je to v podstatě nezávislý obvodový plášť, který chrání nějaký jádro, ať už je to koncertní síň nebo cokoliv, a v tom meziprostoru mezi tím jádrem a tím pláštěm se vlastně odehrává to podstatné. Já vám ukážu na pár příkladech myšlení architektů. Toto je jeden z nejzásadnějších projektů, co znám, sociální bydlení v Chile od Alejandra Araveny. Alejandro řekl, že dům by měl být nejlepší investice a auto je nejhorší investice. To je rozdíl mezi těmi dvěmi, zatímco jeden ztrácí na hodnotě, druhý má získávat. A byl požádán o vytvoření sociálního bydlení a to se většinou dělá tak, že vyberete nejlevnější možný pozemek, co nejdál od centra města a na něm postavíte nějaký prostorový standard, na který máte peníze. A on říkal, no ale to mě nezajímá, já chci prostě dům, který bude získávat na hodnotě taky, aby ho chtěl postavit tady. A oni mu říkali, to tě ale nemusíme, doufám, vyprávět, že jsou tam ty pozemky dražší, takže tam nic takového nepostavíš. A on říkal, jo, tak uvidíme. Tak místo 72 metrů čtverečních postavil 36 a pouze tu část, kterou si mohl dovolit, protože ten pozemek byl podstatně dražší a říkal, a víte co, ten zbytek oni si dostavili sami. Dostavili. Vznikla struktura, která je, myslím, nádherná, která prostě se skládá z těch pravidelných částí a nepravidelných částí. To znamená, opravdu je to takový ten jako nejlepší úspěch, co můžete získat, že tam je nějaký systém a zároveň nějaká přirozenost. Že když chcete archív, máte archív, když chcete něco jiného, máte něco jiného. A vlastně miluji ten rozdíl mezi těma dvěma obrázkama. Kromě toho, že tam byly ty hmoty, tak si všimněte, že naprosto zásadně tam byl plot. Otázka je, co ten plot, že jo, chrání, ale to je vlastně jako další speciální téma vymezování soukromí ve veřejném prostoru. Takhle to vypadalo předtím, šířka 3 metry, asi tam vidíte tady tyhle ty dřevěné panely, které jsou připravené na to, že se dají vyhodit. A když je vyhodíte, tak vlastně získáte tu dvojnásobnou šířku najednou vlastně na těch 6 metrů a dostane se na úplně jiný standard bydlení a na lepším místě. Takže časem prostě ta věc získá na hodnotě. Druhý příklad zkombinování dvou věcí. Za mladými architekty z Dánska přišli dva klienti, školka a jachtařský klub. Školka řekla, řekněme, že to byly takhle, dvě budovy, tohle je jedna z nich, druhá je na druhé straně a ta jedna říkala, my chceme co nejvíc skladů pro naše lodě, ty druhý říkali, my chceme co největší hřiště a ještě si společně koupili pozemek, který byl kontaminovaný těžkýma kovama. A zjistili, že když by ten pozemek měli vyčistit, tak utratí polovinu rozpočtu. Architekti jim říkali, není problém, vypadá to, že to znečištění je stabilní, použijeme koncept, který se dá nazvat zamést špínu pod koberec. Překryjeme celý území, takhle do něho zapícháme železobetonové piloty, překryjeme to takovouhle palubou, pod tu palubu strčíte ty dva baráky a vlastně v místech, kdy ta paluba padá dolů, tak tam uděláme ty sklady pro ty vaše lodě a celá ta plocha nahoře je to dětské jeziště. Zároveň dokázali přesvědčit dánské úřady o tom, že toto není dům, že to je úprava terénu a pouze tak můžete dosáhnout toho, že tady vidíte sklon, že jo, který absolutně neodpovídá žádným racionálním procentům a můžete se s tím sklonem dostat až daleko za hranice svého pozemku, až k moři jako prostě a tak dále, šo. Takže vlastně tato ta strategická hra o tom, co je co, si myslím, že architekti to velmi dobře znají. Skvělá záležitost na okraj Kodaně, doporučuji na návštěvu. Prkna pokládaný v jednom směru bez ohledu na sklon. Projekt, který považuji za naprosto zásadní, si znáte fotbalový hřiště, který mají kolem sebe atletickou dráhu. Architekti RCR z Olotu, z Katalánska si položili opačnou otázku, zda uvnitř každé atletické dráhy musí být fotbalové hřiště. Odpověď zněla ne.
tréninkový atletický stadion, ve kterém jsou zachované všechny výseče pro oštěp, disk, kouly a podobné věci, akorát prostě tam nemůžete hrát fotbal a když běháte kolem dokola, tak si nepřipadáte jak idiot, protože běháte v lese. Přesuneme se do Prahy, projekt, pro který mám obrovskou slabost. Je to takzvaná alternativní cesta na Hrad, která propojuje Malostranskou s Hradem. Je to vize Václava Havla, jeho tehdy nadace Vize 97, kdy oslovil architekta Josefa Pleskota, jestli vlastně ve své snaze dlouhodobě zpřístupňovat nepřístupné části Hradu. A vlastně zadání znělo, že na Hrad se valí prostě každý den obrovské množství lidí, asi to znáte, a jestli by se nedala vytvořit nějaká cesta, která by možná byla trošičku intimnější, která by nebyla tak na očích a která prostě, kde by si člověk mohl užít trochu jako víc svého soukromí. Josef Pleskot souhlasil s podmínkou, že se tato věc neobjeví v žádných bedekrech a nebude popularizována. A to znamená, že do dneška ji používají pouze ti, kteří si ji sami našli. Je to velmi málo lidí. Je ta cesta mimořádně nepohodlná. Jako musíte mít na to docela dobrý boty. Pak se ocitnete na takové lávce a ta lávka má na šířku asi 55 cm klouže. A já, když jsem ji navštívil jako student prvního ročníku architektury v roce 1998, tak jsem si říkal, tak jestli toto je práce nejznámějšího českého architekta, tak toto je obor pro mě, protože jako tady budu hvězda, jo, to není žádný problém. A asi až o několik let později mi došlo, že Josef Pleskot se dlouhodobě zabývá takovým tématem lidského setkávání, to znamená, jak na sebe lidi reagují, když do sebe vrazí. A vytvořil tu lávku mimořádně tak úzkou, aby když jdete a někoho potkáte, tak se musíte zastavit, podívat se vzájemně do očí a teď se začnete jako tak dohadovat, jako kdo teda jako vystoupí prostě do té krajiny a nechá toho druhého projít. Jo. A kdyby byla dvakrát tak široká, projdete kolem sebe, nic si neřeknete. Tak tam tak stojíte, teď se ukazuje, kdo je větší hulvát, kdo je zdvořilejší, že jo, někdo říká, vy uhněte, ne, já, jako, a prostě probíhá nějaká lidská konverzace. Jako tohle je prostě to nejzásadnější téma, že něco, co vám na první pohled připadá jako obrovská chyba, má možná nějakou další logiku, která tak hloupá není. Skrz tohle sejdete, jo, to je krásný důkaz, že když jsou prkna položený na štorc, vydržej díl, než když jsou normálně naležato, že jo, logicky. Tyhle, ta výška, než to proteče vodou, tak to chvíli trvá, tohle to je raz, dva. Sejdete do takovéhohle nádherného prostředí, kde nepotkáte vůbec nikoho v podstatě, tam potkáte tak maximálně 5-10 lidí denně. Myslím si, že to taky něco souvisí s tématem, co je populární a co není populární a jestli populární znamená lepší než nepopulární. Podél potoka Brusnice takovou nálevkou vstoupíte do takovéhohle prostoru, který měl jediný téma a to se jmenuje neklaustrofobní tunel. Poměrně těžká záležitost. Myslím si, že se to podařilo. Podařilo se to pomocí sady triků, pomocí přivedení světla do hloubky. Zjistíte, že vlastně ten terén na okraji toho tunelu klesá směrem do tunelu, že se tam ten potok takhle rozšiřuje ve vodní hladinu, která nějakým způsobem odráží světlo až do hloubky toho tunelu, takže to světlo se prostě opravdu dostává hluboko a pocitově se výrazně zkracuje. Rychlá úprava interiéru v Brně, v krásném baráku, i když byste tohle asi nesekli, takhle to tam vypadalo, když si to přišli zadat majitelé, oslovili architekta, zda by se to nedalo nějak jednoduše a rychle upravit. On řekl ano, i za váš rozpočet a za minimální čas, ovšem za předpokladu, že z toho původního zde nezůstane vůbec nic. Toto je jeho řešení. Opravdu tam nezůstalo vůbec nic, dostali jsme se až na kost. Protože interiéry většinou podléhají rychlé zkáze a výměně, rozhodl se zde architekt dovnitř umístit všechno mimořádně těžký a rozměrný, takže je dost pravděpodobný, že to zde vydrží dlouho. Tato sestava zrcadel váží asi půl tuny. Tady vidíte schod z barokního schodiště, betonový pult, se kterým nehne nikdy nikdo. Zase možná na první pohled chyba, a na druhou stranu, myslím, mimořádný interiér, který jako hned tak nezapomenete.
François Roche, jeho vynikající realizace na okraji na jižní Francii, poblíž monumentu, poblíž věže, u které se nesmí stavět, tak vytvořil takzvanou neviditelnou, nenápadnou budovu, že jo, která působí jako stan, jako taková dočasná věc. Takže jako pro nikoho to nebudí žádnou velkou pozornost. Nicméně pak nakouknete v noci a zjistíte, že uvnitř stojí obyčejný betonový dům, normální, standardní, překrytý tady touhletou plachtou. A pointa spočívá v tom, že slovy architekta, zatímco se vnitřní betonový dům dávno rozpadne, tak ta plastová deka, která se používá na takovýto chránění stromů, aby to neukusovaly srnky, zase tam bude rozpadat ještě dalších 500 let. Realizace možná někoho z vás tady v sále. Myslím si, že nádherný památník obětem komunistického režimu v Liberci, obrovský kus zrcadlícího skla, ke kterému si má každý přijít a podívat se a zjistit. Je tam jediná dole věta, kde je napsaný jako sám v sobě hledej, zda si svobodu, a teď je tam tuším bránil, toleroval či omezoval. Takže každý si musí před tím zrcadlem zjistit, kdo je kdo. Přesunu se k realizaci jednoho lehkého obvodového pláště na Smíchově, Atelier Projektil. Autoři, který koupili ve vnitrobloku malý domek, který zlikvidovali a nahradili ho jednou jedinou fasádou, která je zalomená do pravého úhlu a je úplně stejná jako svislá, jako ta vodorovná. Dřevěná konstrukce obalená laminátem, takže docela levný řešení, ne? Vlastně uděláte si pro sebe ateliér z jedné fasády, zbytek využijete to, co už tam bylo. A další ukázka z Rožnova pod Radhoštěm. Myslím si, že zateplování panelových domů je jedno velký téma pro celou Českou republiku. A tohle je snad jeden z mála příkladů, který považuji za opravdu skvělý. Takhle to vypadalo předtím, takhle to vypadá následně. Je vidět, že to je práce architekta, subtilní, jednoduchý, posuvný profily, který vlastně najednou tu věc posunuli do trošku jiného standardu. Nicméně skočíme ještě na chvíli do Paříže. Toto považuji za vůbec nejdůležitější projekt, tak třeba se nám společnýma silama někdy podobné věci v České republice začnou dařit. Bytový dům z konce 50. let nebo začátku 60. let, na konci 80. let zateplen a pomalován takovým způsobem, jak to známe od nás, takže si myslím, že máme přesně 25 let zpoždění, aby následně architekti přišli s takovým nápadem, že by se s tím možná dalo něco udělat. A ta myšlenka spočívala v tom, že zatímco dneska ty byty vypadají takhle, tak by možná mohly vypadat takhle. A když se na to podíváte, tak to je půdorys toho domu a ten půdorys se v zásadě zvětšil. To je jediný řešení. To znamená, k tomu domu se zvenku přistavila venkovní ocelová konstrukce, takže vidíme původní stav, změna fasády, přistavění konstrukcí, zvětšení bytu každý o 20 až 40 metrů čtverečních, zároveň výrazný snížení energetické náročnosti vlastně předsazeným pláštěm, že jo, loďí, která slouží jako nějaký venkovní filtr. Takže z tohohle najednou tohle. Jak vypadají interiéry jednotlivých bytů, je v zásadě úplně nepodstatný. Celý dům je v majetku města Paříže, ostatní lidi jsou v tom tam v nájmu. Tohle je prostě řešení, které se stalo, aniž by došlo ke zvýšení těch nájmů. Práce ateliéru Lacaton Vassal. A na závěr vám chci ukázat tři těžké obvodové pláště. Tenhle je z Bazileje. Spousta lidí vždycky říkala, jako to je krásný ty ksivky, proč jako vlastně takovýhle ksivky, jo? Jako, nebo co to jako... To určitě architekti hrozně dobře vymysleli. Je to takovýhle dům a ty okenice jsou z litiny. Ta ksivka je tam proto, protože je to tohleta věc, je to kanál a to je proto, aby vám do toho nezapadlo přední kolo od kola. Že? Takže když to otočíte o 90 stupňů, tak z toho máte docela pěkný architektonický element. Dům, který miluju, v Paříži od Eduarda Francova, úžasný model, to se všichni tehdy smáli, ale pak ho viděli zrealizovaný. Zjistil Eduard Francova, že se o ty kytky nikdo nestará, tak je potřeba tam květináče zalít rovnou do betonu a udělat je součástí desek a zavést centrální systém závlahy na ty jednotlivé bambusy. Asi není třeba připomínat, že v Česku by to žádnou normou neprošlo z hlediska prosvětlení interiéru a tak dále, ale ten dojem, když vám to šustí za oknem, musím říct, že to je docela silný zážitek.
A dům, kterýmu architekti přezdívají definitivní tečka za problémy s památkovou péčí. Rovněž práce architekta Eduarda François, který prostě stavěl v centru Paříže poblíž Champs-Élysées. A když si přečetl všechny regulační podmínky, tak zjistil, že tam se nedá udělat nic. A tak došel k závěru, že když teda nic, tak jako jediný, co by tak mohl udělat, je, že udělat doslovnou kopii toho, co je v okolí. A to taky udělal. Udělal to z betonových tvárnic. A pak se časem lidi přestali smát, protože ten nápad je do jisté míry geniální. On vypadá, že má 1, 2, 3, 4 patra, ale za nima se ve skutečnosti skrývá 1, 2, 3, 4, 5. Takže takový ten klasický problém, že máte nízký světlý výšky, prostě zvenku ten dům vypadá velký, přitom vevnitř je docela takhle nakrájený. Je to udělaný s takovou opravdu francouzskou ležérností, jako s neuvěřitelnýma detailama, já vám jich pár ukážu. Už nemusíte jezdit na koni, že jo? Takže projdete jinýma dveřma. Takhle se dá vjet do parkování. Takhle se naváže okap z boku. Tohle je, myslím, asi nejlepší ukázka, že? Která prostě nějak naznačuje, jak se s tím pracuje. Skončím tím nejpodstatnějším, penězma. Tohle je věc, kterou jsme společně všichni prohráli, jak architekti, tak jakýkoliv lidi, kteří se zabývají výrobou něčeho nového. Pečlivě se na to dívejte. Jsou na tom stavby. Ty stavby nejsou existující, jsou to takové fiktivní stavby, když něco připomínají. Takže jsme u 5 eurovky, u nějaké románské doby, nebo řekněme římské doby, postupujeme do románské, jsme někde u gotiky, tak jsme se v renesanci, v klasicismu, stále těžký kamenný věci, že? Až tady trochu náznak něčeho lehčího. A konečně zde máme něco, co by mohlo propagovat naše obě společné profese, 500-eurová bankovka, u které je pouze drobný problém, že ji nikdy nikdo neviděl. To znamená, toto opravdu není bankovka, kterou běžně platíte. Myslím si, že kdyby ta chronologie byla opačná, obě naše profese by na tom byly lépe. Pokud by na 5-eurovce si každý den člověk prohlížel něco současného, možná by se ten náš konzervativismus trochu změnil. Končím naším společným nepřítelem, a to je technologie. Možná, že si myslíte, že to tak není, ale mám pocit, že jako tento člověk ještě používá zastaralou technologii. Jinak v zásadě všichni dělají totéž. A to, co dělají, je, že nevěnují absolutně žádnou pozornost svému okolí. A myslím si, že toto má naprosto zásadní dopad na kvalitu prostředí v momentě, kdy pro nás přestane být zajímavý. Myslím si, že se můžeme snažit, jak chceme, jeho kvalita půjde prudce dolů. Děkuji vám.